Pozdravuji všechny přátelé, máme tady minutu, necelou minutu před půlnocí. Rok 2024 je velice blízko, my ho zahájíme, nevím, jestli mě to již slyšíte, protože kurva, kde je? Tak ne. My ho zahájíme a je to tady, 0-0-0. Zapaluju petardu. Pojďme bouchnou. Je to tady. Rok 24 je zahájen. A jdeme prostě postupně, vole. Nebudu řešit pořadí. Sorry, že žvu. Začínáme. No tak. Prdele. Nic se nejde. Světelný koncert nemám udělaný. Tam jde pěkný. Kurva. Začínáme s šťálovým snem. Jdem na to! Těch ani píču nebylo 16. More, to se nepovedlo! Těch fakt nebylo 16. Tamhle vidíme dvůr. Každopádně... Bohužel, nejde nevyšel, pokračujeme dál. Perly noci. Nabíhám, ale nevím, co je odpalený a co není. Tady nemám oddělený. Kurva, to nestih kvůli ním. Přesně to je vada. Příště je bulí. Zapalujeme bez price 25-20. 25-20 bez price! No jo, a jich jede! Sever se... Východ se ozývá hezky. Sever je nějaký mrtvej letos. Ale sever je... Sorry, jich... Ta, vole, do piči. Východ jede pěkně. Východ jede moc pěkně. Hledáme další věci, vole. Tady jsem těžce v prdeli. Ach jo. More. Ne. Vylez. Mě to nejde odlepit. Takže
Dobrá. Yes. Do píč. Zapalujeme lovec v duchu. Lovec v duchu. Teda, sorry, Ghost Chip. Jeho dvojník. Typický místo na Novoročák. Jihozápad Libnice. Tamhle byla pěkná. Ale jihozápad Libnice opět jede bomby stejně tak jako jich. A stejně tak jako východ. Který klasicky každý rok jede na prostý pecky. No já si posvítím, protože já nevím, co mám a nemám odpálený. Křišťálový sen je... Světelné perly noci jsou, ale tady není. A ten si necháme nakonec, to nebudu dopít. To nebudu jebat. Raketomec tlustých římanek. Dobré, chytli všechny. Teď se vám to zajebal dvůr, co? Hehe. To vůbec. Tady je koberec. Takže tady ještě vlastně neodlepená, koukám. To jo. Jdem na to. Nevím, kde je ten koberec, možná jsem ji šlápnu, no. To jo, to víš, že jo. Mimochodem tohle video nepozastavu úmyslně, pojď. Ej, pěkná. Já nevím. Co jsem měl? Světlený koncert nebyl. Omlouvám se, přátelé, že jsem docela znervozněnej. Je to bohužel tím, že mělo přijít dost lidí, nakonec toho byl docela chaos, tak jako jsem se upřímně obával, ale teďka pojďme na něj, na tu naprostou dokonalost. Pamatujete si loňský rok a přeci tenhle dokonalý kompakt. Pojďme na něj, pojďme si užít křišťálový, světelný koncert. Pojďme na něj. Pojďme si ho užít.
No jo, jsou tady. Kurva, křišťálovej jsem se převrátil. Nelezte sem! Nelezte sem! Jděte do píči, nelezte sem! Jděte do píči! Kosmos! Ty vole, to bude za screen video, ty pičo. Pojď. Vyšel, výborně vyšel. A teď pičo vidím a nevidím, výborně, takže... Třicítka není. A to je tuším finále. Pojďme finále 30-16. Běžte dál radši. Pěkně. Těch bylo 16? Já nevím, ho nepočítal, Aďo. Já taky ne. Já se v tom ztratil. Ale... Nevím, kde mám koberec teď. Tady. Knot chci. Tady je. 200 petard. Koberec. Dobrá. Šli všechny? Měli být. No jo, vole, kopírujte mrtky. Já nevím teď. 30, 25, 20, 25, 40, 10. To je 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vidíme východ zatím, teda sorry, sever. Zatímco západ skončil. To vypadá. Výborně, východ drží zatím nejdýl. Dalo se. Pěkné, pěkné. A já jdu hledat, co je a není. Vole. Kurva. Výborně. Dobré, zastavím. Tambora první. Propálená ruka po třetí dneska. Auto jej do píči. Já jdu dát druhou. K tomu. Dobrá, vola. Počkej, já to možná slyšela. Dobrý, vole, dáme jednoho Dumbum Piráta. Mora. Raketomet. Který nemám zapíchlej, vole. Tak to bude něco, vole. More.
Nevím, jestli chytli všechny. Děkujeme, bylo to skvělý. A že jsi nejlepší. Škoda, že jste přišli tak pozdě a to nejlepší jste nebyli. Dobrý, oni jsou úplně na mrtky, takže to je jedno. Jo, tohle si uvidějí, vole, no tak to je v prdeli. Půjdu, vole, pod zem. Za tohle. Dobré, jedna nechytla, podle mě. Nebo jo? O, jedna nechytla. Dvě nechytly dokonce. More. Tak to ne. Ach jo. Dopí. Tři. Jo, mě se taky pálí, tam je teda nejbližší. Tak to měli to stejný co já, no. Dobře, nevadí. Ježišmarja. No nic, já už půjdu v klidu, teďka všichni odešli, takže jsem safe. Vulkán malej tady. Au, výborně, můj prst dopadl velice šedivě. Když to tak řeknu. Přesto. Ježíš, co ptíky ty vole, co s nima budu dělat, mám jich 6. Tak ty seš zmrt, kdo to byl? Ha! To jsem se nechal nachytat, no. Zcela upřímně, nečekal jsem to. Tady rozdílám ty soptíky. Do píči, já jsem otám fakt, že jo, vole. Ach jo. Měly by být 2. Chtěl bych 3, kde je ten další? Ten hlava nezapálí asi. Jeden, teďka. Tohle byl trošku slabší, zrovna jsem chtěl říct, že jako tohle věc za 60 Kč, která se vyplatí ty vole, jakože nejvíce všeho, sorry, ale jo, výborně, tady můj palec potom půjde na chlazení, protože ho mám total propálený. Tady bych rád zapalil oba. More. Počkej. Co je?
do píči. Šedivý vulkán. Pojď. Zvuk raket je dobrý na to, vole, že víte, kdy to vyletí a kde ne. More jsem nechtěl takhle blbě. Ale jo, možná jo. Možná takhle. Takhle lepší, tam to kousek dál. Prst zas. Ty pičo. More. Sorry, že teďka nevím do té fontáně, ale ten hodně se mi zalíbil. Ještě k tomu drží dlouho. Pěkně, pěkně. A ty tamhle bocha jediný ohňostroj, tamhle v dálce něco, jinak je ticho. Takže opravdu přesně tak, jak jsem čekal, zvole, zůstane poslední. Raketa? Tahle. Tohle teďka žlutý vulkán, to je asi nejhezčí vulkán za mě z celý sady. Nebo jako líbí se mě. Dobré nafocení je. Když dáte dolů jas, měl být teda víc do vejšky. Tak ten by tam neměl být. More. Řeknu vám to na rovinu. Mám ten prst. Mám totál seškořený. Protože už třeba čtyřikrát jsem se vole spálil. Úplně do toho stejného prstu. Proč ne, že? Pojď. Zapalím obě. Takže vulkán modrá. Počkej. Úplně no. Modrá a červená chytnul, výborně. Dobré, schytnul jsem. A modrý nechyt.
modrý nechyt. Modrý nehořel. No, nic. No, nic. Teď. Jo. Pojďte sem! Jadu svítit, vole. Jo. Tohle, tuhle tu. Tuhle píčovinu jdu odpálit. Sice se to absolutně, nevíde, já vím, ale mě to absolutně. Příště prostě, příště kupuju pro dlouhou zápalnici, ale ne. Tamhle je pěkný, to zajímavý. To není oni ohňostroj, ale to je jak všechno dohromady, píče. To je zajímavé, ale je to hezký. Taková tichá pyrotechnika. Takový hezký. Si se všem na to přiblížím. Jako vystřelila 10x větší rachot, než když to vyletí do vzduchu. Ten nekako jde o tamhle teď. Joj. Tam se to někomu převrátilo. Dobré, víte co, já nevím. U mě nejhorší to, že já nevím, vole, kde co mám. Mám tady 2gramovou. Mám tady sice 2gramovou Black Edition, ale bohužel by zajímalo upřímně, co tohle je za kompakty, protože to je vždycky jak strašně rychlej, strašně efektivní teda. Hezký.
Grácia. To bylo. Hezké. Pořád byla vozina nyní, budu si říct vodní kotýnut, než byla vodořic, no. Ale jinak ticho už. Všechno tak nějak ustálo. Mě je upřímně sere, že mě nechce chytnout tam ta dumbumka, protože... No, ještě ji zkusím. Tak to jsem si myslel, že to je na jiné straně a v ruce. No, ne. Nic. Black Edition s černým prachem. Nic, já to seru. Nepošlu, vole. Mě to urvalo ruku. Tamhle bliká někomu římanka. Dobré, já tady mám taky teda nějaký římanky, ale nevím úplně moc hold, co s nima. Tohle balení asi ani nebudu rozdělávat, vole, protože nevím, protože to prostě nemá cenu stejně raketomet z toho neudělám a po jednom to fakt palit nebudu. To odkaď. Tamhle. A, dumbum. He, chytnul jsem tě. Tak tohle byla dumbum římanka. Tam letí další raketa. Teď jsem ji zabral vedle, sorry. Každopádně, au, já nevidím. Počkej, jo. Ale hele. Tak ta lipnice se taky umí předvíst. Jsem myslel, že to je, vole, vesnice klidu a lipnice nikdy nespí. Heslo starý 2 roky, ty vole, ale platný. Hlavně na Silvestra, no už je ticho. Takže já zase tady, vole... Tak lipnice jede dál, pozor.
sorry, mě se teďka úplně rozházal ten fotoaparát a neviděl jsem vůbec, která by je jedna. Tak ne. Ty vole, v Krkonoších mezi horama nějaký ohňostroj. Nevím, že je toho ani nebudu natáčet, ale... Vypadalo to docela hezky. Jakože... Vele, mezi horama něco blikalo prostě. Nevím, proč se mi to teďka rozostřilo. Druhá. Zhasla. Půjdeš. Dobrý. Ty děláš prdel. Dělej. Vysvětlí mi někdo, proč to mám rozostřený. Dobrý. Teď? Jo, dobré. Lipnice, jich, teda západ, sorry. To věnuju spíš než těm římankám, který jsem natočil 4, tak tomu tomu ohňostroji. Ta lipnice mě zaujala. Konec. Mě pálí ta ruka strašně, ale... Tak, jako... Další nás čeká Fontana Laky. Pošovět knot. Tady je. Fontana Laky. Ty pičo. To letělo mě do ksichtu. A on začal vidět vítr. Docela velký. Druhá.
Ale no tak. Následně na to tambora číslo 2. Tak jo, přátelé, děkuju moc za sledovanost nebo za zhlédnutí tohohle videa, asi ne další silvestrovský video, co jsem kdy natočil. Začíná vítr a za druhý já už nemůžu vydržet tu strašnou bolest toho palce propáleného, ty vole, až na maso. Takže ukončuju tohle video, zbytek dopálím třeba zítra, no někdy prostě, až bude prostor, třeba si to schovám na jindy. Děkuju vám za pozornost, doufám, že jste si video užili. Do nového roku vám přeju hodně zdraví, štěstí, ať se daří. A přeju vám plné úspěchů. Nejdůležitější je samozřejmě to zdraví. Takže v tuhle chvíli ode mě všechno. Loučí se s vámi Hubička Houba a ještě jednou díky moc. Ahoj. Ještě na ukončení jednu Dumbum Black Edition.